Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Opis Duškovi. Jednou byl jeden otec a matka a měli malého synka. Když se jim narodil, ani ho to se vidět nebylo. Udělali mu z makovice kolébku a čekali, jestli co nevidět neumře. Ale kluk se měl k světu. Jedl a křičel jako jiné děcko. Ba začal chodit dřív než jiné děti. Byl zdrav a neumíral. Měli z něho velikou radost. Ani je nemrzelo, že tak pomalu roste. Že zůstával tak malý, nazvali ho Pizdušek. A měl ten synek u rodičů zlaté časy. Ovšem pomáhat musel, ale to víte, co dovede takový šprk. Spíše si hrál, než pracoval. Rodiče s ním byli náramně spokojeni. Pranic jim nevadilo, že zůstává stále u země. I maličtí lidé mají na světě místo. Jednou ho máma poslala za tátou s obědem. Pizdušek si posadil koš na hlavu a vesele vykročil. Šel, až přišel k velikému příkopu. Stála v něm voda. Nemohl ho přeskočit. A tu ho tuze mrzelo, že je malý a že mu dala maminka tak těžkou robotu. Rozhněval se a schodil koš i s hrnci a koláči do příkopu. Pak se coural domů. Maminka se ho ptá, nestratil ses, chlapče? Ale kde pak, odpověděl Pizdušek a hrdě se povytáhl. Nikde na světě se nestratím. Co pak, maminko, nevidíte, že už jsem veliký? Můj bože, smála se matka, hleďme na toho mravenečka. Ale kde máš koš? Kde zůstaly hrnce? Pizdušek přikrčil obličej a poškrábal se za ušima. Maminka tušila nějakou čertovinu. Najednou synek vysype. Táta měl hlad. Měl velikánský hlad. Tož jedl a jedl a všechno snědl. Nakonec i hrnec a koš. Maminka spráskla ruce. Synku, nešťastná, ty jsi jistě něco provedl. Ale víc se Pizduška nevyptávala. Čekala jsi, jakou přijde tatínek. Otec se vrátí a povídá matce. Jsi ty ale hodná žena. Držu se do umoru, abychom měli co jíst a ty mi ani nepřineseš oběd. Ale vždyť jsem ti oběd poslala po Pizduškovi, brání se matka. A pak zamrkala na otce. Povídal mi, že jsi měl takový hlad, že jsi nakonec snědl i hrnce a koš. Otec se nezasmál. Naopak. Dopálil se a hledal synka. Pizdušek seděl na obrázku, koleno přes koleno a hvízdal si, jako by nic se nestalo. Otec ho sněl a napráskal mu. Pizdušek naříkal, prosil a sliboval, ale táta nedbal. Když synka pustil, byl Pizdušek jako zlámaný. Takový život, naříkal. Já ti dám život, odpovídal rozhněvaný tatík. Ještě slovo a dám ti druhý výprask. Pizdušek zmlkl, ale když přišla noc, vykradl se z domu. Chtěl do světa. Tam ho nikdo nebude být. Tam bude moci provádět ustavičně jenom taškařiny, tam bude lépe než doma. S Bohem, chalupo, s Bohem, rodiče. Pizdušek se k vám už nikdy nevrátí. Když došel do sousedovy zahrady, přihnala se bouře a s ní prudký déšť. Když se nebe otevřelo a zahoukal hrom, myslel si Pizdušek, že přišla jeho poslední hodina. V tom ale spatřil otevřenou stodolu. Rozběhl se k ní, zalezl do sena, chvilku se škaradil na celý svět, ale pak usnul. Spí a spí. Je ráno
ale on ještě spí. Všichni vstali a poklízejí dobytek, ale on se ještě nebudí. Hospodyně poslala služku, aby přinesla kravám sena. I šla služka, vzala náruč sena i spí s duškem a hodila je kravám. Jedli krávy seno a snědli je i s pizduškem. Chudák synek, když se probudil, byl už v kravském pachoru. Chytil se za hlavu a vzpomínal, co to jenom udělal, kde teď asi je. A když si na všechno vzpomněl, chtěl vyjít ze stodoly. Šel a šel, tápal kolem sebe, ale pořád nevěděl, jak se dostat ven. Nikde ani stébelka, nikde čerstvý vzduch. Tu mu zavonilo mléko. Myslel si, že je někde ve stáji. Ale zatím už seděl krávě ve vemni. Služka dojí, potáhne za střik a pizdušek křičí. Čurumpu, čurumpu! Tu se děvečka náramně lekne a běží za hospodyní. Povídá jí, co se stalo. Napřed jí nikdo nevěří, ale když ujišťuje, zvedá se hospodyně a jde s ní do chleva. Usedne pod krávu, zatáhne za střih a pizdušek zas. Čurumpum, čurumpum. I přizvali na poradu bezmála celou dědinu. Ale ani nejstarší lidé si nepamatovali, že by se kdy bylo už cosi podobného stalo. Kráva hleděla smutně, ani nepřežvikovala. Měla novou nemoc. Radili se lidé, radili, až se uradili, že krávu zabijí a podívají se jí do vemena. Pak prý budou chytřejší. Zavolali řezníka a stalo se. Celá dědina prohlížela kravské vemeno, ale nikde nic. Pizdušek totiž všecko slyšel a poznal, že je zlé. Rychle vlezl naspět do žaludku a tam seděl a ani nedutal. A lidé odložili žaludek i sestřevy k plotu. I tulák přišel radit a když odcházel, ohlížel se, kde by co sebral. Vidí tam pachor, vzpomene na držkovou polévku a sliny se mu zbíhají v ústech. Když ho nikdo nepozoroval, uřízl kus bachoru, šup s ním pod kabát a rychle za dědinu. A právě ten kus vzal, kde seděl pizdušek. Ani se neměl kdy podívat, kolik toho uřízl. Za dědinou vytáhl tulák ukradený bachor a říká si, toto si uvařím ráno, ten kousek poledne. Tu mu vyskočí pizdušek na rameno a zakřičí do ucha. A tu máš večeři a dal mu pořádnou ránu, až se mu klobouk odlepil. Pak uskočil a utíkal a utíkal. Kam utekl pizdušek? To nikdo neví. Možná, že si spletl cestu a zabloudil. Možná chtěl zkusit ještě víc. Dosud nikdo neřekl, že ho od té doby ještě někde spatřil. A přece. Ukázal se kdesi pod horami a prosil dva chudé lidi, aby ho vzali za vlastního. Ti lidé neměli děti a ani toho tuze nelitovali, protože sami nemívali co jíst. Hleděli naň a říkali si, že tak malé stvoření se při nich nějak uživí. Hned mu ale přikázali, že musí dělat dobrotu, jinak prý by se ho zřekli. Pizdušek jim to slíbil a pomáhal, kde se dalo. Jednou uslyšel od té nové maminky o vílách, které se v pravé poledne koupají v řece. Když prý se koupají, odkládají na břehu drahocenné šperky. Kdo se jediného zmocní, ten do nejdelší smrti nepozná nedostatku. Pizdušek by se byl tuze rád těm lidem odvděčil za to, že ho přijali, ač byli tak chudí. I vypravil se k řece a čekal, až přijdou víly,
a začnou se koupat. Přišli a odložili své šperky a koupali se. Přikradl se opatrně až k těm třpytlavým věcem, vzal jehlici a utíkal k novému domovu. Víli ho však spozorovali a ta postižená se za ním rozběhla. Už tě mám, volala na ní. A on se ohlédl, zakopl a natáhl se. Víla ho pak opravdu dohonila a šperk mu vzala. Ale pizdušek se nedal. Druhého dne opět zašel k řece a čekal, až víly přijdou. Přišli, jenomže tentokrát na druhý břeh. Pizdušek vzal plochý kamínek, cvrnkl jim, vyskočil naň a šťastně se dostal ke šperkům. Tentokrát si vzal sponu s drahokami. Jak se dostal tam, tak se dostal zpět. A běžel a neohlížel se, i když víla za ním volala, že už ho drží. Aby si byl jist, že mu šperk opravdu nevezme, naplil na sponu a hodil ji na veliký list a běžel, jako by tu ukradenou věc ještě měl. Spona se zatím přilepila pizduškovi slinou na rub listu a tam zůstala, až ji nová máma vzala. Večer pak prosila víla u dveří, aby jí ti lidé vrátili drahocenný skvost. Bez něhož nemůže mezi družky. Ta věc nás nic netěší, řekla žena, protože je ukradená. Tu ji máš, my jsme chudí, ale poctiví a takový už zemřeme. Víla jim poděkovala a z radosti jim tam vyplakala hromádku perel. Tu máte, pravila jim, abyste věděli, že nejsme zlé, ale na syna si dejte pozor, žádná víla ho nebude mít ráda. Pizdušek všecko slyšel a tuze se styděl. Přinesl vlastně do domu štěstí, protože nikdo jiný by nebyl ocenil poctivost těch chudáků lépe než víla. A přece se nikomu nemohl podívat do očí. A tož jedné noci opět vyšel a utíkal, až se ve světě ztratil. Tentokrát na dobro, neboť ho už nespatřil vůbec nikdo, ani na dolině, ani pod horami, ani na kopcích. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.